Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Royal Ghost Challenge. Já vím, říkal jsem, že to asi natáčet nebudu, ale rozmyslel jsem si to, protože jsem byl na toho ducha tak natěšený, že jsem to prostě nemohl vydržet. Takže dneska si zahrajeme tu epickou challenge, která právě běží. Já už jsem hrál 6 bitev a docela se mi to dařilo. Ten duch je fakt zvláštní karta, vě, že ho nevidějí, ani trupové ho nevidějí, dokud k ním úplně nepřijde, takže ho musíte se snažit zablokovat. A dokonce ho nevidí ani druhý duch, pokud je pošlete proti sobě, tak se nevidějí navzájem a prostě se vyhnou, což je ultra divný, ale ultra cool. Takže, my začneme tím, že si otevřeme tady tu giant chestu, co jsem vyhrál, možná nám padne nějaký epic, tak asi ne. 20 hogů, to se hodí na donaty, Inferno Tower a Skeleton Barrel, tak ten jsem zrovna nepotřeboval. Nevadí, máme 6 winů, já tady ještě si rychle vyberu quest, který jsem splnil. 1000 goldu a 20 do toho počítadla pro epic chestu. Otevřím se ještě silver chestku a to bude všechno. Dám otvírat novou a můžeme se do toho pustit a dáme pánové, je to opravdu sranda a je to epický. Navíc je to mirror challenge, takže máme oba stejný decky. OK, budeme hrát Mortar Royal Gianta a wow. Tak to bude zajímavý. Možná začneme tím Mortarem. OK. Nepřijde udělat to samý. Lumberjackové se vykantrujou. Ale mělo by to i v pohodě. Lumberjack mu ubral dost damage, aby to vypadá to, že tady budeme vyhrávat. Oh, ghoste. Blokuj jeho ghosta a vidíte to. Je to opravdu epický, navíc jsem zjistil, že má splash damage. Že taky super ví. A vidíte to, oni ty ghosty se prostě nevidějí. Až teď, když se zaměří na tu taverku, tak se teprve uvidějí. Že super divný. Teďka to tady zablokuju tím Royal Giantem. Pěkný. Megamino nejdřív jsem dal to bombra. A teďka zabije toho ghosta a zatím vyhráváme, daří se nám, což je pěkný. Megaminoni se zabijou asi navzájem, což je v pohodě. A my teďka mám mirror note Royal Gianta. To by mohlo být docela zajímavý. A mohlo by ho to docela bolet, i když má ten mortar, který tam může položit. Ale vypadá to, že na něj nebude mít elixír kvůli tomuhle. Kvůli tomu, že položil i svýho Royal Gianta. A bomberu začíná velký damage. Pěkný, zničil jeho taverku a teďka tam je ten jeho ghost, takže proti němu dáme našeho ghosta. A asi i Lumberjacka. Nemá zase tak velký damage, ale je to pěkný. Umí pěkně rozsekat skoro všechno a teďka nám ten Royal Giant muší do věže. A tohle nevypadá dobře, dámy a pánové, protože tady nám jde obrovská armáda a vypadá to, že on asi srovná, uvidíme. Zkusím tam hodit to tornádo, ale asi bylo moc pozdě. OK, je to 1-1, v pohodě, stále vyhráváme v počtu životů, což je pěkný. A teďka nemám nic proti tomu mortaru, maximálně svůj mortar. OK, to sice asi nebyl ten nejlepší, co jsem mohl zahrát, ale zničím tím jeho mortar, což byl náš cíl. Tak, musíme bloknout toho ghosta, jak by dal damage. On by se zase zneviditelnil. A teďka bomber mi možná mohl dát nějaký hit. Nedal, bohužel. A teď budeme defovat jeho Royal Gianta s Megaminionem. To bude špatný. A uvidíme, co se tady vznikne. Nevypadá to vůbec dobře. Musíme ho odtáhnout. Možná, že to bylo zbytečný. Možná, že ne. Teďka tady máme 2 nebo 3 ghosty, jsme tady dokonce měli. Zkusíme se dát dalšího a uvidíme, co se stane. Rage na ty ghosty by mohl být docela pěkný, uvidíme, co stane. Bomber je nevidí, takže bomber prostě chcípnul a vidíte ten damage. Wow. Tohle bylo pěkný. A teď si musí dát pozor na toho Royal Gianta. Tam proti němu samozřejmě mortar a on se rozhodl, že půjde na tu druhou stranu. Což je rozhodně zajímavý krok a podle mě ho to bude stát v podstatě celou hru. Protože jeho outlook jsem mu absolutně skantroval a teďka nebude mít nic proti tomuhle puši a bude to asi jeho konec. Royal Giant je zaměřený, duch jde k jeho taverce a pěkný. Super, takže jsme vyhráli a máme 7 winů. Málem jsem zapomněl zmínit, že vlastně ty taverky mají vánoční skin, pokud jste si nevšimli. Já jsem to úplně zapomněl, ale vypadá to dost cool. Ale to je jenom taková maličkost, takže jdeme dál. Takhle jsme v další bitvě proti Oslovi a začneme asi lava hudem vzadu. Uvidíme, jestli to byl chytrý play.
Nebo ne? Zdá se mi to, nebo hraje dokonce i vánoční hudba? Já bych řekl, že hraje vánoční hudba. To jsem si taky vůbec nevšiml, ale... Wow, tak to je pěkný. Musíme sem dát Battle Ram. Ten jeho ghost by měl umřít. A pěkný, Battle Ram se, by se mohl dotknout jeho taverky. Spear Goblin tady mezi tím ničejí jeho lávu. A my dáváme obrovský damage a jeho první taverka podle mě půjde dolů. Super, a naší taverku jsme docela udefovali, ubral nám asi jenom 300 HP, což je úžasný. Tak jo, ta bitva se zatím daří docela dobře. A asi, až se nám doplní elixír, tak začneme další push. Hodíme zase Lava Honda doprava. A možná ne, možná sem dáme archerky, mirrorneme je, aby jsme měli defense proti vzduchu. On samozřejmě bude chtít zabít, což mu nesmíme za žádnou cenu dovolit. Oh, tohle bude zajímavý. Spear Goblini tady zůstanou, Step Goblini půjdou dál. A Battle Ram nemá šanci projít, ale ten náš prošel, což je úžasný. Jeho útok jsme zase udefovali a teďka má Ghosta u věže. A ten by asi mohl zničit jeho druhou taverku. Takže to vypadá hodně špatně pro našeho nepřítele. A hodně dobře pro nás. Možná, že už to vzdal, ale uvidíme. Nechci se ukvapovat, takže dám lávu radši dozadu. A vzhledem k tomu, že nic nepokládá. No, položil teďka Goblin Gang, takže to se asi to rozhodne vzdat ještě. Tak, budeme tam asi se dát našeho Ghosta a tohle vypadá docela špatně teďka. Battle Ram jeho by mohl projít. A dáme tam náš Goblin Gang a měl by to i v pohodě. Pěkný je. Jsem přijde strašně OP na tom Ghostu, že má ten splash damage. To je opravdu OP, takže tím dokáže zabít spoustu věcí. Je to v podstatě jako Knight, co má splash damage a zároveň ještě tu abilitu speciální, že se může zneviditelnit. Takže je to prostě OP karta. Podle mě je opravdu overpowered, ale pokud víte, co proti ní dělat, tak je v pohodě. Tak jo, vyhráli jsme Magical Chest a uvidíme, co nám padne z ní. Vypadl legenda, bylo by to super, to říkám vždycky. Archerky, Battle Ram. Myslím si, že asi nepadne, jak by to chtěla epiky. A, je tam legenda! Super, tak jo, uvidíme, co nám padne. Myslím, že mi chybí jeden lock do toho, abych ho měl na trojce, takže uvidíme, co to bude. A je to princeska, no tak to je hodně špatný. Protože budu mít jednu z 10, zase, jako minule s banditkou, nevadí. Legendy se vždycky hodí a... My si půjdeme pro další legendu, pokud dokážeme dát těch 10 winů. Tak jo, jdeme další bitvy proti nějakýmu Japonci nebo co. A tentokrát hrajeme hodně zajímavý deck. Opravdu se bojím začít jak golemem, tak pekou, takže sem položíme hadku. A uvidíme, co bude hrát on. On bude kopírovat naše pohyby. Rád bych chtěl, aby se ta princeska logla na tu goblin hadku. A ano, si možná udělat to samý. Teďka mirrornu asi tu princesku. Nevím, jestli to bylo zrovna chytrý ode mě. Možná si ji pokusím zničit skeletonama, proto jsem tam dal ty svoje. A pěkný. Teďka má Ghosta. Ou! Pěká. Hej. Říkal jsem, že tam hodí Ghosta, proto jsem tam hodil svýho Ghosta, jenomže to jaksi nevyšlo. A teďka tady bude mít velký problém. Protože ta verka je logá na PC. A P.K. teďka musí obejít celou tu taverku, aby zabila ty gobliny. Ajaj, tím nám ubral spoustu damage. Ale teďka máme tady P.K.U. Což je super a můžeme mu to vrátit. A což se taky pokusím. Tak možná tam hodíme dva goblin barely. To by byla sranda, co? Zkusíme to. Oh, to asi byla hloupost. Uvidíme. Pěkný, princeska stále žije, ale tohle bitva se nevyvíjí moc dobře. A ty ghosty se vyhnou, pokud tam položím. A je. Dobrý, nevyhli se, ale myslím si, že naše taverka vpravo půjde dolů. A nemám teďka nic moc, co dělat proti té princesce, jedině tam vložit hadku. To vypadá, to bude asi nejlepší řešení, co jsem mohl udělat. A uvidíme. No. Myslím si, že pokud uděláme nějaký velký puštím golemem,
a přihodíme za tu peku, já nevím. Víte co, zkusíme toho golema, může tam sice položit peku jako counter, ale se dá dělat. Nějak to zkusit musíme. Co když jsme tam ale dali dvě peky? Za to. To zní dost šíleně. A přesně proto to taky uděláme. OK, dobře. Jdeme na to. Hodím Goblin Barrel na princesku, to zní taky šíleně. Ale uvidíme, co z toho vznikne. Jo, Barrel zabil princesku, ale uvidíme, co se tady, co z toho vznikne. Kdybych tam dal další peku, tři peky, to mohlo být epický. A jeho peky jsou, teda moje peky jsou málem u jeho taverky. A mohli bychom to ještě na poslední chvíli otočit. Uvidíme. A vypadá to, že to bude srovnaný. I když teďka má hodně těch pek u jeho taverky. A já se ho pokusím rychle dorazit. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Pokud tam stihne položit tu jeho peku, tak by měl ještě šanci. Ale vypadá to, že to nestíhá a půjde asi na tři. Pěkný. Tak jo, tohle jsme dobře obrátili, to se mi moc povedlo. A pěkný. Tak jo, takže máme 9 winů. A dělí nás jeden win od toho, aby jsme měli tu legendary chest a získali dvě legendy v tomhle videu, to je úžasný. Takže máme 9 winů a dvě prohry a pokusíme se to teďka otočit, doufám, že nám padne nějaký dobrý deck. Tohle bude hodně zajímavý, bude to nějaký cycle s hogem. Byl tam hog, že jo? Myslím, že jo. A máme tu i canon card, spoustu zajímavých karet, co se moc nehrajou. A o to to bude šílenější. Tak jo, nevím, jestli se vyplatí něco dělat proti tomuhle. Musíme zablokovat ten canon card. Já tam i ghosta. Uvidíme, jak to udefujem. Vypadá to, že ghost by se o to měl postarat. A pěkný. Canon card není v dosahu. Ale my teďka nemáme nic proti tomuhle. Jeho ghostu, takže tam musíme dát bety, až ho ta verka uvidí. Pěkný, dali jsme mu větší damage než on nám. Což považuji za dobrý. A uvidíme, jak se tato bitva vyvine. A jestli Zarda budu asi ignorovat, ale pro jistotu si tam připravím canon card, kdyby se rozhodl něco přihodit. Vypadá to, že tak neudělá, takže začneme nový push na levou stranu. A uvidíme, co bude dělat on. Možná bychom mohli ho tady překvapit na druhé straně. Uvidíme. Aha, on mirrornul toho Knighta, tak to bylo pěkný od něj, to musím mu nechat. A teďka budeme muset mi mirrornout našeho ghosta. Proti tomuhle, proč má splash damage. Sice nám dají asi nějaký menší, větší damage, sakra. Ale OK, pořád je to v pohodě, jsme na tom víceméně stejně. A musíme se nějak dostat přes jeho defense. Když budeme mirrorovat toho Knighta, tak to bude pro něj dost dobrý. Tady já si momentálně splitnu Barbary. A něco za ně bych mohl přihodit možná, co? No víte co, necháme to bejt. A počkáme, až se jeho canon card dostane na naší polovinu, skantrujeme ho a potom to pořádně rozjedem. Tak jo. Ghoste, pojď. Zabij všechno. Ice Wizard, tady na toho ghosta. Dobrý, tohle bude zajímavý, myslím si, že bude taky hodně těsný. Canon card proti všemu. Super. Beti nám nic neudělají vlevo. Dáme tam Knighta. Proti jeho Knightovi. Sakra práce. Teďka to tady je hodně zmatku, ale vypadá to, že z toho vyjdeme ještě docela dobře. A možná je teďka čas být trošku crazy a naházíme všechno do útoku. Tak jo, jdeme do agresivního útoku. Chtěl by to ještě jeden canon card přihodit a vypadá to, že tohle by mohla být naše šance to vyhrát. Přihodíme tam spoustu věcí. Máme tam Ghost pořád žije, má skoro plný život. Ice Wizard, dá jsem hodil moc dozadu. A vyhráli jsme to, nevím jak, nevím co to pušlo, ale nějak jsme to dokázali a máme 10 winů. Super. Tak jo, tady jsem se musel hodně soustředit, abych to vyhrál. Je to fakt těžký, ale máme legendary chest. To je úžasný a co to bude tentokrát? Uvidíme. Nightwitchka.
Tak to je pěkná, máme 5 ze 2, takže ještě jedna a můžu jí dát na level 3. Což je super. Tak jo, pokusíme se to dohrát, i když 10-2 to je takový, no, uvidíme. Mega Knight Lightning a Battle Ram. To je velice zajímavá kombinace. A necháme našeho oponenta udělat první krok. Počkáme si, co se rozhodne dělat a co to je? Právě to, že nám tady tím dá velký damage, ale mohli bychom to obrátit. Nějaký pěkný counter push. Dáme sem banditu, když má ty Spear Gobliny hnusný určitě. A musí počkat, až Ghost zemře, aby je mohl použít. Nebo je použít takhle, to je taky dobrý pro něj. A uvidíme, jestli Spear Gobliny dá nějaký damage, on je mirrornul, takže asi ne. A OK, je to docela vyrovnaný, zatím v pohodě. A žádnou budovu podle mě asi nemá, takže pokud se tam teoreticky dali Ghost za to Battlerem, tak by to mohlo být. No uvidíme. Možná Lightning proti všemu bych mohl dát. Nevím jestli se to vyplatilo, takže to necháme bejt. A dáme tady Ghosta. Teda dáme tady Mega Knighta na jeho Ghosta. O, možná trošku pozdě. A musíme zabít teďka všechno. Banditka naštěstí umřela, protože Mega Knight tím splash damagem zabil. Což super, Spear Goblini by měli taky umřít od naší banditky. A zatím je to pěkný. Musel jsme to otočili. Teďka pokud tam dá Battle Ram, tak by mohl být nějaký problém, ale myslím si, že na ně nemá elixír. Takže Valkyrie se vykantrujou a možná bych tam mohl dát zase Ghosta a i Battle Ram. Uvidíme, jestli na ní bude mít elixír, asi ne, takže tam hodíme jenom Spear Gobliny. Což možná byla chyba. Uvidíme. Asi ten push moc nevyjde. Nevadí. Dáme tady rychle Mega Knighta na všechno. Super, ten by to měl zabít, v pohodě. On tam sice asi hodí jeho Mega Knighta na toho našeho, ale co se dá dělat. Něco, hodíme tam dva Mega Knighty a uvidíme, co se stane. Zkusme tam protlačit Battle Ram. To by mohlo vyjít, ne? No, asi ne. Počkej, uvidíme. Battle Ram běží a wow, dostal se k té věži, což je úžasný. A možná, že je to kousek od Lightningu. O, teď tady budeme muset si dát velký pozor. Lightning mu určitě pomohl. Mega Knight na všechno zachraně, super. Pěkný, teďka ho musíme olightningovat, myslím si, že jiná cesta odsud nevede. Kolik dává lightning damage po nerfu? Nechci mi to ukázat. 293. OK, hodíme to tam. A my se to vlastně můžeme mirrornout, takže super. OK, tak to jsme vyhráli docela lehce. Máme 11 winů. A dělí nás jedna výhra od toho, aby jsme tady tu challenge dohráli. Takže uvidíme, jak to půjde. A já to nebudu zdržovat a jdeme do poslední bitvy. Buď pro hry, nebo výhry. Uvidíme, co budeme hrát jako poslední deck. Lava s Pekou, Battle Ram. Tohle bude hodně drsný. Když použiju lávu, vím, že na to má hodně counterů, ale jdeme na to, jdeme to zkusit. Možná budeme muset mirrornout hordu. Je to docela zajímavý. A počkáme si, až láva přijde na naší polovinu, potom ji skantrujem hordou. Myslím si, že náš oponent asi bude dělat to samý. Hordu už tam můžeme položit, protože žádný spell nemůže mít. A asi ji fakt mirrornem. Banditka se sice dostane přes nás, ale nevadí. Má to spoustu minionů. A teď bychom tam mohli dát naši banditku a schovat ji do té obrovské hordy. Uvidíme, co se z tohohle vyklube. Rozhodl se použít Battle Ram, což nevím, jestli bylo zrovna dobrý od něj. Banditka se dostala skrz toho Ghosta a dává docela velký damage. Minioni taky a wow. Jeho taverka možná půjde dolů, uvidíme. 221. Super. Tak jo, teď nám stačí jenom 2 minuty defovat a vyhrajeme to. To se zdá jako nelehký úkol, ale pokusit se o to můžeme. Tak nevím, proč jsem tam položil tu ličku. Asi jen tak. Dáme asi přední lávu. Musíme sem dát Ghosta, aby zabil tu ličku. Uvidíme, kdo vyhraje, jestli banditka nebo
náš ghost. Asi bandická, bohužel. Já se musíme dát hordu. Ale v pohodě, mělo by to jít. Stále OK. Láva nám sice dala nějaký damage, ale nic extra. Jeho battle ram ani neprojde. Já jsem tam hodil banditku proti němu, ale jeho battle ram byl tak špatně položený, že vůbec neprošel. Tak jo, zbývá minuta do konce. Minutu jsme defovali. Zkusíme defovat další. A on ví, že teďka nemám hordu. Takže budeme muset asi mirodnout věčku. Super, mělo by to nějak vyjít. Já zkusím nějak dát ten battle ram, aby to zablokoval všechno. A teďka battle ram vpravo mu projde. Myslím si, že jo. Ale v pohodě. Má tady teďka hordu, my tady máme obrovský push a myslím si, že za těch 25 sekund to fakt nestihne udefovat. Má tam dvě vičky, lávu, banditku, sice tam hodil ghosta, ale naše minion horda ho roztrhá úplně na kusy a zkusíme ho asi dát na 3. Myslím si, že je konec defování a čas pushovat a že bychom dali týpka ve 12 minech na 3. Opravdu by to bylo úžasný, ale myslím si, že to nestihnem, když uvidíme. V posledních 2 sekundách jsme to vyhráli, týpek šel na 3 a my máme, dámy a pánové, 12 minů. Já jsem moc rád, že jsem to natočil. Takže dokonce jsme dnešním videu získali 3 legendy. Máme tu i ghosta, takže super, unlockli jsme si novou legendárku a můžeme si otevřít superovou čestku. Tak jo, 11 goldu, 2 tombstony, párkrát raketa, elixir collector, ok, flying machine. Nic moc, spousta rérek a žádný epiky, což neznačí nic dobrýho. A teď si padnou epiky, tak by něco mohlo padnout, ale myslím si, že padlo málo komenek, uvidíme. 5x skladat na army, no tak to je supravý. Tu sbírám na 8, takže super a 490x barbaři, OK. Tak já jsem docela potěšený z dnešního videa, všechno vyšlo tak, jak jsem chtěl. Máme 3 legendy, padla mi skeleton army a vyhráli jsme challenge. Co víc bych si mohl přát. Každopádně tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete dát dole like, můžete taky dát odběr a nezapomeňte hlasovat o to, na jakou kartu mám natočit, jak counterovat a používat. Odkaz je v popisku. Každopádně tohle bude úplně všechno a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus!